Atomic Robokid je hra na Mega Drive. Očekávám plošinovku. Pěkně nakreslenou. A tentokrát si ale nastavím kameru, protože jsem s ní nehnul už dlouho. Předpokládám, že takhle to bude v pohodě. Ježíš, to je nějaký složitý příběh, který mi ujede. A hořící město, to se mi líbí. Že jo, ani nebudu zkoušet včas přečíst. No, tohle logo teda jako moc dobře nevypadá. Čekal jsem lepší grafiku, doufám, že hra. Aha. No, vypadá to trošku na velkou grafiku. Tak tady máme volby. Tohle je vždycky problém. Když to má takovýhle divný barvy a člověk pak neví, co je označení. Akor, když může furt jako mačkat dolů a ono se to furt mění. Kdyby se to třeba zaseklo dole a už to nešlo, tak vím, že zelená je označena. Ale když to takhle zablikám, tak je označení teď, co je bílý nebo co je zelený. Já myslím, že co je zelený. Jo. Level. Easy, normal, hard. Tam bylo easy, jo. Tak to bude těžká hra. Když už i na začátek tam dají easy. A takže potom, počká, proč mi to přelezlo? 7 životů a 6 kreditů. A to je celý volby. Zajímavý. A to už hned začnu, ani mi to nedalo vybrat stát. Ježišmarja. A to do mě leze a nic mi to nedělá. Jedním skáču, druhým střílím. Počká, teďka mám blbě kameru zase. To intro bylo moc úzký a tady to vyplní celý obraz, takže jsem s tím vůbec nemusel hýbat. No, posunul kameru sem a tam. Tak není tady čas? Není tady čas. No počkej, já teda můžu skákat a i lítat. Skákat. To jako když nemám zaplý trysky. A když normálně dám nahoru, tak normálně chodím nahoru. A nikde žádný palivo. Pauza. No, to vypadá, že všechno. No, to je nějaký divný. A když skáču takhle ve vzduchu, tak to nic nedělá. A hlavně, proč oni mi nic nedělají? Není to nějaký cukatý. Když se takhle posouvám obrazem. Ne, tak v emulátoru je to naprosto plynulý. A v OBSku to vidím cukatě. Už mám pěkný střely a nějaký přes celou obrazovku. A nestačí držet, sakra. Tak nejdřív jsem si připadal jako nesmrtelný a teďka mě z toho vyvedli teda rychle. Takže tohle tady zřejmě lítá jenom tak, abych si to vyzkoušel, někoho trefit. Nech mě! Uf. Jak to, že nic furt nemám? Předtím jsem sebral takový krásný střely a teďka mám prdla i takovýhle fusátko furt. A přitom jsem něco taky zebral a k ničemu mi to nebylo. To bylo asi náhodný, já myslím, že to seberu vždycky. F-ko. A to můžu rozstřelit a na něco to změnit. Říkat, dejte mi chvíli pokoj, já to potřebuji tady vymyslet. 3. Jsem sebral tohle žlutý. Třeba to bude rychlost. R. Něco dozadu. A 3. Tak já zkusím. Tohle v obyčejný nejdřív zkusím. Aha. No, tak mám jiný střely. No. Ty, co lítají do stran, moc nevyužiju zatím, jak tak na to koukám. No tohle to, jak se tomu dám bránit. Nejde to se střelit, a je to strašně rychlý. Moucha jedna. Tak počkat, tak já si vemu, například jako 3, jakože mám 3 ty střely do strany, roztrojky. Moment, neotravujte, já potřebuji zjistit, jak tady funguje, třeba to R jsem si chtěl teďka vyzkoušet. Ne, tak teďka tady bude už jenom trojka. R.
Pusiro. Autofire. Stačí držet. Tak to rozhodně chci vždycky. No, teď to bude krásně. A teďka bych potřeboval ještě nějaký ty lepší zbraně. Já jsem furt úplně na začátku. Ještě jsem se nikam nepohnul. Protože tam vždycky přiletějí tam ty houby takový, nebo co to je. Jestli to není čas nějaký. Zabije mě to. Fuh. Já už nemám autofire. No, se mi to přeplo. Který lítá skrz nepřátelé, to je super. Já jsem se otočil, ale to bylo jedno. Mně přišlo, že jsem tam ty houby, ty první se střelil. A tyhle už nešly. No tak tohle je hodně chabý pokus, ale tak na rozjezd, no. Já jsem strašně velký, to je hrozný. F. F nechci, to jsou ty tlustý střely. Nechci R. A to mi jsem, tak já si ho můžu. No to je dobrý, že jsou silný a lítají skrz toho nepřítele, takže já zabiju i toho zadní. No, tady nějaký vytrak. Já, oni se tam objevují, když už jsem jednou zabil, no a jako ne. Takže tamhle ten nepřítel vypadal zajímavě teda. F-ko zase, no, tady mě ta houba, ale S-ko, něco novýho. So, jo, tohle jsem se bral předtím. A já bych teďka potřeboval ještě R-ko, jestli se mi to nezmění na ty základní a měl bych automatiku. Tady s tím bych to chtěl. A ty houby jsou prostě smrtelný. To se nedá zabít. Takže já to asi ne... Já si můžu vzít... Kdybych ho vylosoval teďka F-ko. Trojkový střely. Já zkusím ty trojkový třeba. On se to podle mě losuje úplně náhodně. Proč jsem si nevzal ty trojkový? M, to budou rakety. Hezky, bomby. Huby, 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 huby. Tak to jsou sice hezký rakety, ale... A můžu střílet i nahoru dolů. S nima. Ale moc účinný to není. No, ostatníma střelama to myslím nešlo střílet nahoru dolů. Tohle nechci, tyhle ty zbraně. No, větrák. Prčici asi... No tohle není dobrý. Já je zabiju. A oni se tam objeví znova a já se vrátím, když předtím utíkám. Bych potřeboval střílet furt dopředu a nebo táčet se dozadu, ale... Jo, jde to, když držím to skákání. A nevím teda, proč bych chodil pěšky. Skákal. Ale to musím držet skákání ještě do toho mačka, to už se nedá vůbec. Teď potřeba to autofire. Takže to se asi jen tak nestane. Teď budu hodinu střílet do toho, než tam padne R, což asi nepadne. S, to bylo. Vzal jsem to vůbec, to se. Tohle je zase nějaká pětka, nebo co? To je rychlost! Jo, takže to žlutý, to je rychlost. To už vidím. Pětková rychlost. Já se nechci vracet. Ještě větrák. No, já bych tam možná projel pod ním. Ten to chtěl zkusit a oni tam zrovna vystřelili. Jo, poslední život. Nic. To nechci. Tohle je rychlost Z1 asi. Dobře. Na to rapid fire už asi mít nikdy nebudu. A budu. Tak. Koukám taky provítává těma nepřátelema. Co bude tady ten větrák? Chtěl bych ho tímhletím bych ho mohl oddělat. Jo, no to neměl, teď jsem se rozjel. No počkat, ale já si tady něco vemu. Rakety nechci, já nechci nic, já chci jenom rychlost. Zničíme větrák. Teď si vemu jenom rychlost, ta je bezpečná. Zase tohleto.
Nemám si to vzít. Aha. Oni mi sebrali to autofire. Tak dlouho jsem ho chtěl, až jsem ho měl a teď už ho zase nemám. Nevím, co tady na to si mám. Čekat, půjdu nahoru. Sejmu tady ze spoda. Jau. Game over. No tak to byla jenom taková zkouška, teď už mi to půjde líp. Připojovat se nebudu, nebo budu, že bych... Ne, to bych vyplejtoval připojení. Hezky od začátku. Autofire je super, původní NES ho nemělo, ale měla ho jeho kopie Pegasus. Dost mi na starých konzolích chybí, ale naštěstí emulátory tohle řeší. No, ale já hraju bez Autofire, tady jsem si ho poctivě vzal, který je zabudovaný ve hře. Takže, jako potom právě člověk, když si zapne to Autofire externí, tak někdy je to úplně všechno strašně jednoduchý. Stačí jenom držet a všechno zabít ještě rychlejší, než vůbec ta hra si myslela, že by to šlo. Což asi nebude tenhle případ, tady rovnou je to zabudovaný, takže tady to bude v pohodě, pokud se mi to vylosuje teda. RFSM. Zatím to má stejný písmena jako kontra. No, rapid fire, fire jako oheň, S jako spread, rozprašováč a M rakety, naváděčky. Tady nebyly naváděčky, ale mají výbušné rakety. Což vlastně v kontře taky nebyly naváděčky. Tak a teďka už na ostro. Chci letět. Ono mi to neletí. Musím sebrat nejdřív tohleto. Aha. Tak ještě to furt nechápu. Já jsem nemohl lítat, dokud jsem nesebral tu jednu věc. To, že můžeš létat anebo chodit a skákat, bylo i ve hře Formation Z. Když jsi tam chodil, tak si měl tu výhodu, že jsi mohl střílet nahoru nebo šikmu nahoru. Taky myslím, že to spavnovalo jiné nepřátelé. Ani nevím, co to bylo, ten Formation Z. No, ale když já půjdu, tak podle mě... Já ani nemůžu tady nějak smysluplně chodit. Podle mě to je spíš nějaká nevýhoda, když nemám... Nevím co, jako na začátku, že nemůžu vůbec lítat, ale já tady nemůžu totiž, já můžu střílet jenom rovně, jakmile už lítat můžu a dám nahoru, že bych chtěl střílet nahoru, tak vzlítnu. Takže to bude asi něco jenom, hele, rapid fire, to bude asi jenom něco na začátku, nebo když mi, já nevím, teď nikde nemám jako, co jsem všechno sebral a že už můžu lítat, prostě na začátku to nešlo. Tak až asi o to zase přijdu, tak pak budu přinucený chodit třeba. Teď už vypadá, že na do smrti to mít budu, ale rychlost na 5, jo. Si asi vemu, to bude sranda. Jaj, huby. Co je? Ježiši, mě to došlo. Tak ono to není navždy. No, tak už musím mačkat. Tak to je blbý. Já jsem myslel, že budu mít autofire na pořád. No, jako pomohlo mi to. No, teď jsem zase v háji. Myslím o tohle. Ta rychlost ta bude navždy. F nechci, já chci R. Ty větráky bez Rka nedám. No. Budu šetřit. Patrně. Větrák. Když si myslím, že bych ho podletěl asi tady v té širší chodbě. No, teď zase chtěl, abych si něco bral. Mě to leze do cesty. Jsem dostal život, jo? Co mi zdá? No, no ještě to úplně nechápu. Teď jsem sebral rychlost bez... Tamhle mám C1 napsáno. Nebylo tam C0 nahoru, než jsem sebral tohleto jedno žlutý. Až budu hrát od začátku, jak se na to musím dát pozor, co se tam děje.
tohle je ale hrozný, jak to má tu velkou grafiku. No to bylo odvážný. Když jsem někde úplně trapně umřel. Zatím furt ten samej nepřítel. Předpokládám, že když se zase vrátím o kousek zpátky, tak oni se tam objeví znova. Což je u takovýhle letadlovky dost divný, no jo, no tak to je úplně naprat. Jenom odlezu kousek nahoru, vrátím se, už jsou tam znova. Tak já půjdu třeba sem, nesmím se prostě nikam vracet ani o kousek. No, tady kdybych neměl lítání, tak je konečná. Ani nevím, jak bych o to lítání měl přijít. Jakože ho na začátku nemám, to bych ještě třeba pochopil. A možná ho ze mě někdo vysaje. Ježmarja. Takže oni střílejí jenom takhle dopředu, protože takhle zbaběle můžu zabít a oni ani nebudou střílet, protože před sebou nic nevidějí. Zatímco tyhle střílejí i ze vzdí. Ježiš, co to je, to je nějaký velký. Jo! Ono to bylo na mě naváděcí? A houby už tam stejně vystřelil, takže by mě to stejně sejmulo. Ježíš, jak to, že mám rakety? Já půjdu horem tentokrát, tady to bude bezpečnější. Čekaj, kdybych vystřelil takhle nahoru, tak se vůbec nic nestane. No aha, já jsem tady, takže to nejsem úplně. A ono to ničí střely, ty výbuchy. To je dobrý. Ty, taky i lasery to ničí. No, to je zázrak. Není to sice moc účinný, je ne, já nechci chodit. Ale v nouzi se může nakonec tohleto hodit, docela. Třeba teď. Houby to asi taky ničí, jak tak na to koukám. Já jak neví, jak nemůže nic proti mně. Au. Může střílet rychlejš. Já jsem se bál couvnout, protože ten parchant... No. Vyšel hnedka za mnou. Ta muzika teda nic moc. Protože neumřeli. Čím dál horší je to. Tam byla ještě nějaká jiná chodba, že bych šel jinudy. Jsem se do nich netrefil předtím. To vypadá, že umírají na jednu ránu. No asi, jsem opravdu žel. No, teď já nemůžu ani střílet nahoru. Musím nechat po sobě vystřelit. To všechno sejmout. Ještě jednou zkusím zabít toho bose. Hodně blbě zabíjí. No to se vůbec ani nedá snad. Tak já zkusím jít jinudy. Je to sice podle mě blbost. Protože to podle mě nikam jinam nepovede. Jenom tam bude třeba nějaký bonus nebo já nevím co. Nebo nic. Nebo tam ani nedojedu, jak tak na to koukám tady. To je peklo. Nám tady dole. Aha, já mám teďka ty dvě zbraně. Asi možná můžu nějak přepínat, ne? Jo, můžu, aha. Asi je můžu přepínat tím, čím chodím, co když držím, tak se neotáčím na druhou stranu. Tak tím zároveň si i přepínám zbraně. To je trošku divný, ale... Jak asi... Nevím teda, kolik tlačí, tak měl Mega Drive. Počka, to se podívám, protože to je divný. Minimálně 3 musel mít, ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, takže myslím, že 3 a 6, že se to dalo používat různý ovladače. No, tak nevím, proč... Proč to nemá prostě 3 tlačítka, jedním měním, jedním střílím a jedním... Tady zamykám chůzi, nebo let. No, no to každopádně tady trošku... Zmrvím a začnu znova. To bude nejlepší. Tak, no počkej, já bych se mohl připojit. Když se připojím,
Budu kde? Ve dvojce. Jak jsem byl ve dvojce, aha. To ani nevím. Ježiš, ta muzika, ale ta mi začíná vadit. Já mám ničitele střel, takže... Takový problém tady nemusí být. Problém je vůbec to, že jsem takhle vůří. Já do toho ještě vlezu. Proč mám tamhle C1? No, takže teď mám úplný fusátko. No to se snad ani nedá, tohleto. Nemůžu střílet jenom rovně. Tohle ty ještě zabiju, to bych skoro chápal. Ale co teď? No dobře, tak tohle by taky ještě šlo. No nějak to jít musí, no. Teda skočím tamhle dolů pro ty... Asi si tam neskočím, živej. Tak na to koukám. Tak střílejte po mně, no střílejte. Mě poslouchaj! Jajajajajajaj. To je tak, když chci, aby oni něco dělali a oni mě poslechnou. Jsem sadil na to, že nikdy neposlouchají. Tady rychle, než se... Mě to nějak uklouzlo tam dopředu, do té střely rovno. Jsem potřeboval takhle rychle sem dolů, tak. Ne dopředu střílej, ne nahoru. Jo. A teď jsem chtěl jít. Sem. Touhle cestou. Vede to někam? Nevede, jenom se tam všichni teďka pode mnou objevili. To není dobrý. Ale s tímhle to zvládnu. Možná, radši je tam nechám. Není dobrý je tam zabíjet, protože oni tam stejně budou znovu, že to už víme. Tak, teď jsem tam, kde jsem původně byl. S těmahle střelama by se to, ten boss, nebo co to bylo, můžu střelit všechno docela dal. Kdybych si nějak líp nadjel. No, teď bude dobře. Měla by jako hromada nahoře, hnedka od prásku. Hnedka odpráskli i mě, ale. To se nedá, tohleto. Oni jsou centimetr ode mě, jakmile se objevějí. No a teďka už vůbec se to nedá, když mám fusátko. Ještě mě tam rozčiluje ta muzika. Se tomu tak dá vůbec říkat. Ten nestihnu ani zareagovat. Já vím, že oni všichni vystřelejí. A hned chcí dolů, ale prostě se to nedá ani stihnout. Se teda ještě připojím. A vůbec teda nevím co a jak. Počkat. No, kdyby se tam aspoň neobjevovali. Asi nadjedu nahoru a hned dolů a už jsou tam znova, to nemá cenu je zabíjet. Jdu pryč. To je zase tohle. Taková nová taktika. Sakra. To nebude jednoduchý tohleto. Ne, to vůbec nebude. Mám takový pocit, že to je jedna z těch her, kde člověk musí hrát úplně od začátku, i když se může připojit. Protože prostě, jakmile nemá žádnou zbraň, tak to je konečná. Mě to hodili. No, protože jsem šel dolů, nebo co jsem dělal? No, tak se mu netrefil. Musím rychle proletět. Třeba se vůbec nemají ani zabíjet. To je zbytečný. Jo, kdyby se tam znova neobjevovali, tak... pohodě. Pomalu takticky by to šlo. Ale to nejde. Ačka, když vypnu lítání, tak to je úplně o ničem. To mi ničem nepomůže. No to, jsem tam chtěl zkusit vlítnout a rychle aspoň jednoho trefit a jít zase dolů. Nejde.
Ale myslím, že musím začít od začátku, protože tohle už je nemožný. Teď začíná házet laser. Nebo střílet. Nevím, jestli ten laser hází, když jsem blízko a furt, anebo v nějakých intervalech. Kdyby v intervalech, tak by to ještě šlo. A to zkusím tam takhle proběhnu. Teď hodí. Ne, tak intervaly to nebudou. To je prostě tím, že jsem asi blízko. No tak to nemá co muset připojovat. To dám od začátku. V kontře byl M kulomet. A naváděčky v kontře byly. Ty černobílé pro Gameboy. Jo, v tý. No, tu jsem hrál jenom jednou. Tak tam nevím už. A já myslel tu na automatech nebo na NESu. Formation Z je skvělá hra. Jo, už vím, co je ten Formation Z. Tu formaci, jak ten se tam tvořil z té rakety. A Mega Drive měl 6 tlačítek, jo. To se dost hodilo na hraní mlátiček, ale v emulátoru to dělá problémy, když dneska mají všechny ovladače jen 4 tlačítka a horní se nepoužívají tak pohodlně. No, ale i když měl jako 6 tlačítek nebo 3, tak tady prostě to používá 2. A jedno na 2 věci. No, ale já to stejně nepoužívám, takže vlastně jako pomohlo by mi to k něčemu. Asi ne, zatím. No teďka třeba nemůžu lítat. Támhle vpravo mám C0. Takže já můžu jenom skákat, chodit. Nemůžu střílet nahoru nikam, jenom takhle. Tohle a skákání, to je celý, co můžu dělat. Teď já seberu tohle. A už můžu lítat. A C mám furt 2. A nikde se nic neobjevilo a prostě jenom můžu lítat najednou. Prostě musím sebrat tady ten červený bonus, abych nemusel líst po zemi. Rakety. Já bych chtěl ten rapid fire. S nebo 5. Takže to je 5, to je rozprašovák. A teď by mě zajímalo, když seberu rapid fire, jestli se mi to nepředělá na ten jedno laser. Ale to se asi nestane, protože tak dlouho žít nebudu. Počkat, hele, možná se to stane. Jestli se to tady vylosuje. A zase ta 5, 3. Samotný, bez ničeho, rakety, trojky. No tak tady asi budu, ne, týden tady nebudu, protože za chvíli tam něco přijede a bude po mně. Tak opravdu tady mám takhle losovat, jo, to je divný. Nedolosuju. Tady houby. Nevím, jak to, že někdy umřou, někdy neumřou, někdy tam jsou, někdy nejsou. No, zabijím bez toho, aby mohl něco dělat. To se mi líbí. No, tam byla zrovna rychlost. Nebo počkat, to nebyla pětková rychlost, to bylo s... Nebo to byla 5, tady je to 5, tam to je S. Kdo ví, co to je. Každopádně jsem to přetočil a teď tady mám samý žlutý. To už jako nic jiného tady nebude. Bude. To je zkrátka náhodný losování, takže týden tady budu losovat. Já můžu i losovat zpátky, že jo. Aspoň tu rychlost bych si vzal. Rapid fire, tak teď uvidíme. Jo, funguje to tady na to. Zbraň, kterou mám. Škoda, že ne furt, protože tohle bych chtěl furt. To je masakr. Tak bych
zkusím mu dát tu rychlost. To bych zase sbíral týden, takže si mu tady to, co nevím, co je. Větrák. Zabito. No, rapid znova, tak si vezmu to zase, třeba mi to doplnilo. Tak asi zase život jsem dostal. No a jsem tam, mám teda tyhle zbraně a sebere mi to rapid. Ne, nesebere. Mě to nechalo. A už tady máme zase super muziku. Čekat, já to zamknu. Vlítnu tam, ničím to. Jsem poprvé použil zamykání pohybu. Tady s tím, co s tím, no. Už mi došel autofire, mně přijde, že je jenom na nějaký čas, ne, že on vyplejtvám. A musím jít nahoru, nemůžu si sebrat ani ty bonusy dole. To bych nepřežil. A to nepřežiju stejně. Nade nudu. No já se nedostanu z druhého normálně. Je to možný. Já jsem si taky u Mega Drive všiml, že většina her využívá jen 4 tlačítka, naštěstí. No, ono 6 je stejně, i kdyby to využívalo něco 6 tlačítek, tak to je šílený potom, se tomu vyznat. Proto jsem třeba na Amize měl rád Mortal Kombat. A to Amiga má jedno tlačítko. A přesto se to s tím dalo parádně hrát. Ale když potom na automatu si člověk pustí Mortal Kombat 2, teda myslím. Jaj! Tak tam má normálně 6 tlačítek a to jsem v životě už nedal dohromady. Tak s touhle zbraní, anebo s tou druhou, bych tohle to ještě mohl jakž tak dát, protože tady můžu trefovat takhle šikmo. Což je výhoda. Ale jak umřu a ztratím tyhle ty zbraně? To bude konečná, ty děličko blbý, tak první hrozba je za mnou. A teďka tady bude ten boss, nebo co to je? A můžu střílet i skrze, trošku. To bude asi spíš chyba. Čekat, já si tady přepnu na tohle, abych mu ničil ty zbraně. Bych se potřeba teďka loknout. Jenže já když se loknu, tak ono mi to zároveň přepne tu zbraň. To není dobrý. Přímo blbý, tak to se asi lokovat nebudu. Tak, uteču. Jo, uteče, ten vyhraje. Vždyť mě viděl, já jsem ho viděl taky. Proč nejde? Tak. No se bojím. Leze. Teď se mi tady začnou objevovat ty, no jasně, dozad. Jste normální? Hele, nebylbej. Já bych mohl takhle využít jeho blbost. A oddělat ho. Sakra. Zabíjí ho to. Vlastně nezabíjí. Nezabíjí ho to, ale mě to zabije. Co dělá? Už tady nahoře hezky. Tohle by už ho mohlo zabít. To je určitě nějaký úplně normální nepřítel. Já tady s ním boju, ale vypadá to, že mu to nic nedělá. Jo, konečně. Jenže on se tam objeví znova, že jo. Protože jsem byl metr za rohem. A teď tam bude znova. Není. Zázrak. A tady jsou nějaký dva východy, takže já si vám naschvál ten spodní. Akt 3, tak to jsem nečekal, že se tohle dožije. Oh, to vypadá dobře. Taká džungle. Tohle to přece jenom to střílí rychlejš. Sice tady nic nevidím, už vůbec. Ale vypadá to hezky. Mám nějaký bonusy. 5 střely si vemu. Zametu pořádně všechno, co tady bude.
trilobiti. Když si to vemu víckrát, to mi nepomůže nijak. Ono to taky dost blokuje ty střely, takže on je tam bonus, ale vlastně vadí, když ho nechci. No, něco klepe. Zase. Já nic nevidím, sakra. No teď, když na to koukám zblízka, tak ono to tak moc hezky není vzadu, to pozadí. Ale celkově to působí dobře. Ježíš, větrák. Já ho nedám. On vystřelil nějakou divnou střelu přímo mě do ksichtu. Tím, kdybych mohl lokovat nějak, jako kdyby se to mohl loknout tlačítkem a tlačítkem potom jako zmáčknutím potom odloknout, tak by to bylo dobrý, ale já to musím držet, ještě mi to přepne zbraň. To je úplně nepoužitelný. Tak kde byl ten větr? To už není, jo. No, díky bohu. Ježíš, ještě nějaký boss, ne? To je prostě hezky, ale až moc. Zničený, to nějaký nakřaplý. No, asi je. No, to mě tam zmáčkne. Což mám jen tohle. Čekat, on mě tam možná úplně nezmáčkne. Bylo dost divný, kdybych v podstatě nemohl. Byl úplně tady na kraji, tak třeba na mě nemůže. Voko. Toho určitě mám střílet, nic se mu neděje. Co to mělo být? To je jako po něm, jo. Ježíš, to jsem... Jau. Vždyť jsem to nemohl ovládat. Já myslel, že je to nějaký intro. Nějaká cutscena. No, až teď to můžu ovládat. Co to je zase za duel tohle? To je jak ta stará hra. Na Atari 2600, ne, nebo na co to bylo s těma kovbojema. No, teď nemůžu ovládat, nemůžu, až teď. Tak já si to tam vystřílim, aby on mě trefil. Už jen dva životy. Nebo tohle je možná už poslední. Vždycky, ale už tam byl úplně chycený. Když oni se tam objevují, já to vystřílím, a oni se tam pak najednou objeví, místo aby tam přijeli, no, tak to úplně trapně se tady zabiju. Ještě jeden život. No je moc chytrý ten počítač. No. Připojit, doufám, že se připojím tady do té části. Akt 4. Úplně jiná hra. Počkej, já půjdu dopředu. Když on mě nenechá, jednu střelu si vystřelí na celý obrazovce a zabije mě. Jdu dopředu. Kam až můžu, jenom sem. Dobře, když budu vepředu, jsem tím víc nebezpečný. Ne, prostě jemu stačí jedna střela. Tak tady jsem asi skončil teď. Není možný, je vím. No, jak to přebliklo teďka? Tak když už mě netrefí, tak do toho lezu sám. No. To bylo celý. To je nějaký příběh, ještě se tady objevuje. Kam šel kreatury, odkud se sem lezou? Počítač říká, přišli z kosmické radiace před mnoha lety. Musíš porazit všechny. Chápu, nějaký typy. Najdi merchanta, obchodníka a něco. Si koup asi. To je nějaký splašený, to mě to přijde jako nějaká nedodělaná hra. A ten boss jako okamžitě zhebnul. To
přepne hned z jedné části do druhé. Vidíš zase tyhle ty. A taky zajímavý tohleto. Průchozí zeď. Nebo ty samý nepřátelé, který už byli snad v prvním levelu. Je jsem něco říkal. Já. Zajímají ve zvyku pořád dávat něco, co jde proti mně. Já musím utíkat a tam se začnou objevovat ty nepřátelé, který už jsem zabil dávno. No, teď tam mám fusátko. Nebudu utíkat, ale asi budu. Jsem myslel, že mě sejme ta koule, co mi letěla nad hlavou. A ona, já jsem to ještě vybral. A to je furt akt 4, že jo? Když teďka umřu. No, tam budou se tyhle ty blbci. Přijde ke mně. Nebo musím za něj. Vypadá, že nepřijde. A bude, doufám, už načatej. Počkat. To vypadalo, že když měl vystrčený jenom čumák, takže vůbec nestřílel. Kdybych mohl být loklej doprava, tak by, bych to krásně dal, možná. No, tak já musím počítat s tím, že se budu vracet. Bych musel rychle mačkat. Rychle ho muset oddělat. Zkusím zvýšit kadenci. Tak a je to. Nějaký taktizování tady, hrubá síla. A je to. Akt 6. Ježišmarja, to je rychlost. Zajímavé. Co to je tohle to zase? Tomu nevěřím. A nevěřím tomu dobře. Ježiš, ono to ještě vyplivne. Tady tu chlupatou koul. A je po mně. Připojit. Čtyřikrát se ještě můžu připojit. Můžu to pauznout? Můžu. Co to nenapíše pauza nic? A tři střely na obraze. Nic tam není a já mám strach. Protože málem mě to sejmulo. Když jsem čekal, tím větší šance byla, že mě to sejme. Já budu teďka nahoře, aby mě to, abych nalákal ty střely jedním směrem a druhým se vyhnul. To je třeba dole, ale rozhodně ne v prostředku. To je nejhorší, kde můžu bejt. To bude všechno, mám tady ty kosti nebo co to je. Tyhle ani neplivou. Nechci v prostředku být. Ty už přestali plivat. No, jsou to nějaké rakety, nebo co to je? Vypadá jako páteř. A vypadá to, že na konci to má nějaké trysky. Nezapnutý teda. Konec. Tohle mělo být jako těžký, jo. No, nějak tomu nerozumím, tyhle tý hře teda. Zase tohle, brečící dráček plechovej. Už jsem chtěl s ním něco vymýšlet a on by mě zabil. V každém levelu něco jiného se děje. Já nemám zbraně vůbec, bonusy mi nedávají nic. Ježíš, tak mě rovnou zabijou, no. A tohle mám jako udělat já, když nemám zbraně. Já nemůžu střílet pod sebe. Musím nějak jako se tady prokuchat někam jinam, ne? Už mám zase C1, co to je? Není to něco, čím to mám nějak vyřešit? Ne, nahoru nemůžu. Jenže dolů taky ne. Tady možná. Dobrý.
Co to je? Co má znamenat? Možná tam jsem viděl jako... Kdybych se mohl... Tam něco je ve zdi a vybuchuje. Jasně, dělička. Oni jsou tam zazděný. To musí být nějaký prototyp, tahle ta hra. Nedodělaná. Co není normální tohle. Určitě jo. Ne. No a tady asi prototyp končí, protože... Tady už se to nedá. To může jako proběhnout doprava možná a tam prostřílet, ale... No, to vypadá, že by mohla, možná mohlo jít. Uaj. Nechápu, jak jsem to udělal, ale moc jsem si nepomohl. C1, kdyby to nějaká centrální bomba byla, kdyby to jako všechny tlačítka zmáčknul. A nějak to odprásk. No, protože tady umřu. To je konec. Přes tohle se už normální člověk nemůže dostat. Ani zpátky se nemůžu dostat, tam ani nechci. No. Tak. To je smrt. Konečná. C1, kdybych měl nějakou bombu, což asi mám, ale nevím, jak se hází. Nebo nevím, co to je. Co? Lob, bomba. Si přečtu, co tady píšete, než umřu. Protože to bude asi konec celý týhletý hry. Hudba je přímo skvělá, ale na Xevious to rozhodně nemá. No, nevím, jestli je skvělá. Jo, počkat. A ironicky to myslíš. No, na Xevious, jasně. Už vím, vzpomínám si na ty 4 tóny. Když boss okamžitě zemře a není žádná přechodová animace nebo obrazovka, tak je to často z nedostatku paměti na médiu. Často jsem na to narážel u her pro Amstrad CPC. No, jako je to možný, ale tady mi přijde, že je to celý nějaký nedodělaný. Jediný, co to má dodělaný, je grafika. Přijde mi to, že to bude nějaký prototyp, který možná ani nebyl vydaný. Jinak opravdu, jako... Jinak jako nevím, jak tohle to se má vyřešit. Prostě ani nejde. Tam nějak naflákali a pak to už nikdo neotestoval, protože už to nevydávali. Nebo. Když půjdu úplně nahoru, tam je takový výkous. No, že by to mělo nějakou logiku. Že bych se tam jako schoval a oni budou střílet do zdi a pak vykouknu dole a zabiju je. To je jediný, co můžu zkusit. Tady připravím takhle nastartovaný nahoru. A nebo nepřipravím. Já rovnou vystřelím šikmo nahoru do toho výklenku, ale pode mnou, nevím, jak to vypadá tam pod ní. No zkusím to. Takže já jdu, můžu kdykoliv. Nežiju. Zázrak. No, a co teď? Když vykouknu, tak on mi rovnou střelí do ksichtu, když tam budu zrovna v ten moment. Když půjdu trošku doleva, tak mě začne zabíjet ten ze zdola, že jo? Ještě mě nezabí. Ne, tak počkat. Kdy vystřelí ten první na rohu. To ani nevidím, tak všechno bouchá. To počkat, mě ohrožuje ten ze zdola. Takže jakmile vystřelí, tak já tam vlezu, zabiju toho nahoře a zase zpátky. To je taková složitá taktika na takovýhle obyčejného nepřítele. Vystřelil. Střílí, jak se mu zachce, ty dvakrát, třikrát za sebou. Teď. No. Dobrý. Žiju. Tak ještě druhýho. Zase žiju. A teď bych potřeboval úplně dolů a zabít ty dva. Nebo aspoň toho jednoho. Bych potřeboval úplně doleva a já se bojím, že on tam pak vystřelí. Já to zkusím a když tak zdrhnu doleva. On tam opravdu může.
Takže zase nahoru. No nesmím se tolik bát, prostě jdu sem nahoru. Teďka skočím dolů doleva, otočím se, zabiju je a rychle zdrhnu. Jednoduchý. Proč umřel jenom ten jeden, ale aspoň ten nejnebezpečnější umřel. Tak. Víš, že by toho byl konec, to ne. Můžu to nějak prostřelit? No já to můžu prostřelit zrovna těsně před ně. Ale tohle jsem sejmul, hele. No, jako kdybych měl šikný střely, tak by to šlo. No, bohužel nemám nic. No a to bude zase o náhodě. Já musím vylíst, vystřelit. A hned jít dolů a doufat, že on nevystřelí. Že když půjdu nahoru, tak tam mě dodělají, tam už stejně nezareaguju. Takže on, jak on vystřelí vepředu, tak já jdu nahoru. Uf. Oni s tím nedají pokoj, tady furt. Ještě to je nebezpečné. To bych to mohl nějak vykuchat. Tak. Pod vodem. A tady by to nešlo pod vodem. Šlo? Hehehe. To tady, tady už to nepůjde. To už je moc daleko, no, do prčic. Teď se musím vykouknout a oddělat je a rychle dolů. Jakmile vystřelí první. Ale ono to dokonce snad i půjde. Takže teď už to nepůjde. No. Když už jsem řekl, že to půjde, tak už je to konečná. Už je to potvrzený, že už to nepůjde. Já jsem tam mám spat. Já jsem stoup na zem a spat jsem tam mám. Já chci lítat, jo. Jsou lasery ještě, mě nevaděj. Tak. Uf. Tak takový jednoduchý level předtím byl, jenom tam lítaly ty kostry. A teďka takovýhle peklo. Teď už bude konec, ne? To už přece nemůže. Proč je ta kostka tamhle nahoře taková světlá? Nespadne mi, doufám, na hlavu. Ona se nějak hejbe. To je nějaký sprite, který něco dělá. Určitě mi spadne na hlavu, já to vidím. Když se takhle posouvám, tak ona se hýbe jinak. To se mi nelíbí. Ona určitě spadne a poběží za mnou, nebo něco takovýho. Protože to nic neudělalo, proč se jen tak hýbalo? No, dobře, nevadí. Zbraň, chci zbraně. Trojkový. Jo, vemu si. A tady si něco vylosu. Pětkový. Asi taky. Dobrý. Tohle to musím nějak rozsekat. A exit. A tady? Je tady druhý exit. Radši pryč, rychle. Uf, tak tady jsem myslel, že už je po mně. A tady po mně asi bude. Ježíš, další boss. Ještě nevím, do čeho mám střílet. Mám nejradši. Nějaký oko. Nějaký pacičky má ze spoda. A řekl bych, že ho musím trefovat do toho oka. Kdyby umřel stejně rychle jako ten první, tak bych se vůbec nezlobil. Tady má mozek, tomu nevadí, že mu střílím do mozku. No tohle vypadá, že dělá nějaký zvuky to oko. Co kdybych si vzal tyhle, ty budou možná účinnější. Jsou takový jednodušší, tak budou o to účinnější. Tak zkusit trefit pacičky, nejde. Do voka, zdá se, že to dělá takový zvuky brblavý. Tak asi to voko opravdu. A to dělá i teď, takže trefuju kamkoliv. No, tak nakonec nevím. Bude, doufám, zabít. Nebo v tom R-Typeu to taky bylo, že jsem se mohl... Myslím, že to byl R-Type, já jsem ho nikdy moc nehrál. Ne, to asi nebyl, to byla nějaká jiná hra. Nebo byl? Že se mohla ta loď otočit. Ale pak už zůstala tak otočená. A zase, když jsem se chtěl otočit jinam, tak jsem musel něco udělat. Ale tady se prostě otáčí, kam jedu. Potřebuju... Musím držet.
to drželo otočení. Střely jsou nějaký moc blikavý? Takže se bych řekl, že ne. Tak co to je? Zkusím tohle zase. Tady musím dělat něco sofistikovaného, co nevím co. To nevypadne dobře. Tak mi... Ne, mně přijde, že se mu nic neděje. Občas to udělá takový kviklavej zvuk. Kdyby mi fungovalo to druhý sluchátko, tak bych to slyšel víc. Teď to udělalo. Takže tady zabijím hodinu, to přece nemůže být normální. Čekaj, když nebudu střílet, udělá to ten zvuk, mám na to vůbec vliv. Jo, to je jeho zvuk. No, teď to nedělo. Teď to udělal. To je nějaký zkažený podle mě. Tam jsou nějaký úplně nesmyslný zvuky a nevypadá podle toho žádná akce. Asi jsem v nějakým nedodělaným bossovi. Tady jsou nějaký kazy. A nejde zabít, podle mě. No. Tady teda opravdu nevím už. A jednou mě zabije, protože mě trefí. To už je divný, to už by bylo dávno po něm. A nebo tady dělám něco hrozně blbě. Akorát, že nevím co. Tady nejzranitelnější podle mě má to oko. Nic jiného tady trefit nejde. Tady ta pazoura vzadu. Akorát, že nic. To je škoda, že chtěl dostat ještě dál, to docela šlo. Docela jsem postupoval, zde jich skončím u nějakého bossa nově. No, tady něco musí chodit na hlavu, nebo... No, nevím. Zde vystřílet ze zdi, to je blbost. To zkusím takhle. Jsem skončil. Nezbývá, než se podívat na YouTube, jestli to někdo hrál. A co s tím udělal? Protože... Hele. Tak on měl jenom obrovskou životnost. Ježišmarja, zase tohle. Tak prvního bose zabiju úplně raz, dva. Ani nemrkne. Druhýho zabijím hodinu a tady zase budu zhebávat takovou. Ne, tohle jsem zabil minule úplně jak náhodou. Musím to nějak nalákat a pak začít střílet. To nebude čekat. Tady vyplýtvám všechny připojení, ale... To je hrozná minihra a on je moc chytrý, jo. Nešlo přežít. Tohle asi nedá. Taková minihra. A bude to nejtěžší na celý hře? Já ho zabil.
Ani nevím jak. Ale je po něm. Uf. Aha. Myslej si, že mě můžou porazit. Pokud nebudeš opatrný, tak tě rozdrtěj jako plechovku pod koli asi. Nějaký rady. Střílej do očí. Ježiš, to je jak první level tohleto. Uf, to mi dává zabrat ta hra. Ještě mám tady bonus, ještě mám C-čko, o kterým nevím, co je. Automatová 3D verze k Sevio si fajn, má dokonce i normální hudbu. Jo. Už nemá 5 tónů. Musíš asi střílet zleva na horní část bose, zdá se mi, že je tam jiný zvuk, když ho trefíš. Mně se zdálo, že to má různě všude možně jiný zvuk a pak i když jsem nestřílel, tak to mělo různý zvuky. Takže nevím, no, už jsem ztrácel naději teda. A nevěřil jsem tomu, že bouchne. No, tohle se mi nelíbí, když nemůžu střílet dolů. Musím si tohle tady trošku dolů střílet můžu. A tady, když se prostě pode mnou objeví dělo, tak nemůžu ani zareagovat. A vystřelí je po mně. Naštěstí jsou tady neškodný houby, nebo co to je. Vracet se nesmím, nic nesmím. Co já vlastně chci za zbraní? Abych si mohl vzít ještě ty rakety, ty nemám. Vlastně poslední život. Když si dvakrát vemu to sami. Do prčic, co jsem si to nevzal. Chci vemu rapid fire. To není moc výživný. Sice stadou, doufám, že tam nebudou bomby. Houba hnusná, ona není ani naváděcí, ona si letí jenom tak úplně přiblblé. Zbyl mi autofire. Takovou přiblblou tratí si letí. Z toho básním, že mě trefí potom. Já chci něco, co není F a co nemám. No, třeba rakety. Teď je ale nechci. Takhle. Tak, autofire už nemám. Tak. A to mě zabil ten autofire, protože kdybych ho neměl, tak bych postupoval pomalu. A vůbec by se tohle to nestalo. To jako jsem chcípnul tady, tady nic není, to jsem musel chcípnout ještě dál. Ne, jsem chcípnul opravdu tam. Tak to asi už jich tam bylo míň, protože... Jako minule, jak tam vůbec někdo... Ten větrák, jak tam potom vůbec nebyl. Teď to tam překáží. Pětkový nemám, dobře. Já nevím, kdy to hází ty houby, ale co tam s tím dole? Nějaký dělíčko někde tam střílí normální? Nebo co to je? To, ne! To mě vždycky tak vyděsí, když já omylem, já si tady chci jet, já nemůžu to ani ukázat, protože mi by se tady znova objevili. Chci jet jenom sklouznout po tom rohu a nevšimnu si, že on přistane a jde a pak padá. Já chci furt letět jenom. Zase přistál. Tokrát jsem ho viděl. To půjdu furt doleva. Už je vpravo nahoře zase nepřítel. Nejdu tam. Jsi nějaký kostnatý prostředí jako v prvním levelu. Ježíš Mariano, a co s tímhle mám dělat, když jsou pode mnou? Já nemám žádný... Jo, počkat, já mám bomby. Ježíš, ono to střelí dolů, jenom když mířím dolů a pak zase to míří. Já musím furt dávat dolů. Jestli se rozhodnou hodit houby, to bude zlý. Radši budu střílet dopředu, kdyby tady byly normální dělíčka. Tak, asi vám musím něco normálního.
to tady zamet. Větrák. Nechtěl jsem couvat, to je nebezpečný v téhle hře. Zametáky. Ne, zase někam nahoru. Tady aspoň nemůžu přistát, když letím nahoru. Nevšim, že to vystřelilo. Dám si zametáky. To daleko, tak to asi ty houby nehází, jenom když jsem moc blízko, se to rozprskne. No, teď už jsem byl moc blízko. Naštěstí to nic nehodilo. Není ten level nějaký dlouhej moc, co je. Když se něco objevuje, já chci pryč. Ježiši, ještě jsem omylem šel dolů. Mě to nezabilo. Tak teď se objevuju z obou stran, dobrý. Kam teď? Já bych řekl, že doprava, ale tak já půjdu radši doleva. Možná tam na každé straně bude nějaký východ jiný. Ne, tak tady bude větrák. A je tam východ. To dobrý, rychle pryč. Uf. Desátý akt. Rapid. Já ani nevím, jestli to vlastně už chci. Možná radši si vemu tady zbraň. A tady bych si vzal rychlost. Co když si vemu tohleto zase? Bude C2. Jo, tak samotný žlutý bez čísla je C. Nevypadá to, že by to byla rychlost, jako rychlost světla C. Tak nevím. Si zametáky. A tady je aspoň nový prostředí. Ježíš, co to je. Nevyleze to znova. Asi vyleze. A teďka už to není dlouhý. Potřebuji zabít, teď já nevím, kde to vyleze vždycky. Jdu pryč. Jsem to zabil, jo. Tam tu jednu jsem zabít nedokázal. Nějaký divně smrtelný. Uf. Takže předpokládám, že v tomhle levelu budou sami tady ty hadi. Tamhle nahoře něco je. Se mi nelíbí. Co když to takhle oddělám? Co tam? To tam není. Ale nic se tam nedá. Nevím, co to bylo. Čekáte, tohleto zbraň, to byla dobrá. No, chcíplo to. Něco seberu. Tak nemu ty pětkový. A nevím. Jsem myslel, že když si je třeba vemu znova, takže budou ještě silnější. Vypadá, že ne. No, nevadí. Život! Za 80 tisíc. Něco zabijím, ani nevidím co. Je náš starý známý. A nahoře už to zase bliká. Cítnu. Nahoře něco tam šahá po mně. To radši zabiju. Toto. A pryč odsaď. Hurá. Akt 11. Mě posaděj na nepřátele. Je to normální tohleto? Ani nevím, jak jsem to přežil. Ale hezký pozadí. Mraky hezký. Uf. Zdravím Václava.
Dobrý na téhle hře je, že se můžeš dotknout zdí, ne, letadlovky by tě za to oddělali. Jo? To je asi jediný, no. Bez toho by to nešlo asi. No, ono to nejde ani takhle. Já se divím, že se dostávám ještě dál. Můžeme zase nějak zabít podvodem přes zeď. Jo? Tyhle podvody se mi líbí, když fungují i na mě, že to nedělá jenom počítač. To máme tamhle. Tak tady už další střely asi tady nejsou. To klidně můžu teda vzít, ale to změním na tohle, to aspoň střílí trošku šikmo. Ježiši, mě nezabíjí ani ty nepřátelé, mě nezabíjí, když mi skočí na hlavu. Až vystřelej. No, tam se schovám. Jdem si domů tohle třeba. Co je? Jak to, že to nezabilo? Schovám se. To je strašný, to jedno tlačítko má tři funkce. Když jsem na zemi, tak s ním skáču. Když jsem ve vzduchu, tak s ním přepínám zbraně. A nebo když ho držím a jsem ve vzduchu, tak mám loknutou pozici, že se neotáčím dozadu. A když jsem na zemi a držím ho, tak taky mám loknutou pozici. Neotáčím se dozadu. Když ho pustím, tak se otáčím. Tři funkce, no. To je sice hezký, ale já potřebuji zabít tady ty. Jajajajaj, dobrý. A máme si další C-čko. O! Sebral jsem tři C-čka a tamhle se mi objevilo něco pod tím C-čkem. Mám něco. Nevím, co to znamená, ale mám to. A zrovna nemám ty zbraně, ty šikný sakra, který bych potřeboval. Protože jsem s nima umřel. No, tak si mám bomby. Aha. No. Tak už vím, co je C-čko. To je obrana, když se beru 3 C-čka. Tak mám tamto pod tím C-čkem. To divný. To znamená, že když mě trefí, tak mě nezabijou. Tak už mám zase jedno C-čko. Co je? Tam nevede jako tohleto. To mi chcete říct, já jsem šel na začátek. Jak jsem se mohl dostat na začátek, proboha? Taková práce. Ježiši. Taková snaha velká. A nejhorší tady na tom ovládání je, že já prostě si chci změnit tu zbraň. Když jsem na zemi a nevšimnu si toho. A místo, aby se mi změnila ta zbraň, tak si tam přepínám. Tak si je tam nepřepínám, tak skáču. Ale můžu si ji přepnout tak, že vyskočím a pak si ji změním. Čekat, to asi nechci. Já ani nevím, jako chci zbraň už. Tohle můžu aspoň střílet šikmo, když šikmo namířím. To ještě jediná možnost, jak střílet trošku šikmo. Trefit, tak. Teď už doufám, na začátek nepůjdu. Zas mi to chodí po zemi, když nechci. Nevidím, co tam zabijím, vidím centimetr před sebe. To je úplně nejlepší věc. Exit, konečně. Takový hezký pozadí, ale ježíš boss. Koukám, že ty bossové vypadají všechny podobně. Au. Já si vemu tady ty rakety. Jsem se bál, aby mě tady nerozlisoval. Naváděčky, aha, dobrý. No, tak to bude veselý. Já to můžu takhle zničit. Je to rychlejší než já, ale neumí to tak zatáčet. Proč tak tomuhle
tomuhle, to, tak, tak tady nevidím úspěch. Game over ještě ke všemu. Ještě se můžu připojit třikrát. No, nebo poslední pořádnou zbraň. Jaký zvuky to udělalo? To jsem ho trefil do voka. Trefil do voka tady zezadu. A je tu hej. Uf. Tak to byl zázrak, kdybych neměl tyhle ty zbraně. Ježiši Maria, oni mě nenechají vydechnout ani. To jsem viděl, já jsem jenom chtěl pod to a já jsem tak pomalý, že se to nedá. Jak to, že teďka jsem takový nějaký rychlejší? A nedá se to stejně. Tohle jsou hrozný minihry. Já se bojím prostě... Já nemůžu jít pod jeho úroveň. Protože on je tak dobrý. Že jsem ho hnedka sejmu. Machroval. Tak popovídáme si s počítačem. Příkaz z Amose, z doktora Amose, tvojeho výrobce. Musíš najít Eve a vrátit to do původního stavu. Eve, co to je? Biodroid, schopný stabilizovat DNA. Může navrátit genetickou vyváženost něčeho. Tohle nevypadá hezky, to pozadí. Nějaký jaký o pixel mimo. Co nebudu zkoumat pixely. Tamhle ty trojky bych si chtěl vzít. Jo, co jsou tyhle naváděčky z toho bosse? Aha. Já myslím, že střílejí normálně. Jako normálně nepřítel. Co tam skáče? Tak. Ne, já tam musím rychle. Rychle si to vzít? Já si to nevemu. To tak tady mám přežívat, jo. Co normálně, já jsem si to nevzal, opravdu. Já jsem si to slíbil a pak jsem to splnil. Že si to nevemu? Počkám. Na mě nejeví zájem tamhle ten. Když to takhle střelil. Jo, už jeví. A muzika ale nějaká lepší začala. Tady není vůbec místo na manévrování, oni na mě pošlou takovýhle rychlý naváděčky. No já nakonec skončím opravdu na ten počet připojení. Pomalinku se dostávám dál, ale... Tohle to nejde, to... Jsem to chtěl takhle obkroužit nahoře. Kdyby to nebylo aspoň rychlejší než já. No co to je? To nějaký podvod tady, takhle třeba. Kdyby byli tady u mě. Arčic, co s tím? Nebo tady něco někde sebrat, nějaký tajný bonus. Čekat. Jsem takhle nahoře. Tady mě neviděj, viděj mě. Předtím nějak s nějakým zázračným náhodou to udělal. No už je tam jenom jeden, no. Ten druhý asi spadl dolů, nebo co? Jo, dobrý. Takhle se to přece nemůže dělat. To není normální hraní, tohleto. No. Na co jsem si pomohl? Nic? Změnit zbraň, tak to dělá zvuk, ale nic to nedělá. Nestřílí. Střílíte, pak on to simuloval, jo. To je peklo, oni si ještě vyskočej, aby mě sejmuli. Nevím, jak to, že ještě žiju. A navíc, když já stejně takhle zabiju, tak oni se tam objeví znova, ne? Může by ne. No, asi jsem byl ještě dost daleko. No, blízko to je. Jsem dál? Já si vždycky myslím, že už se nikam dál nemůžu v životě dostat. A zase se o kousek dál dostanu. Tak
tohle jsou teda blbý nepřátelé, to nemám rád. Erko dokonce nechci, já chci radši zbraně. To prčic. Musím vždycky za roh se schovat. Trojkový ty mám, já potřebuju... Třeba to full bych teďka chtěl. A tam bylo zrovna to C. Pětkový ty ani nechci. Full je ten tlustý laser. Ne, tak první, co nemám si vemu. Do prčic, mi to chránějí. Mám ti pryč, ty houbo. Ty na dálku sejmu. Pak bych si s dovolením vzal to M. Tak. Bych je střelil takhle podvodně. Ne jo. To by mělo jít do prčic. Tamhle nahoře je zrovna takový výklenek, do kterého podle mě mám zalíst. Abych je trefil těma šiknýma, ale co kdybych je neměl? Ne, tak to nepůjde. Nemůžu třeba vyskočit, u něj skákat, ale nechce se. To je ta bomba, musím na to jít bombou. Hele, jakože to sejme. To bouchá, jak to, že to tam bouchá? Uá, život jsem dostal. 30 tisíc. Počkat, ta bomba nedoletí až na konec obrazu. Aha, ona nedoletí až na konec obrazu. Myslím, že vybouchne jenom až když něco trefí. Tohle je zase nějaký jiný. Tohle si blbý doprčit. To je tak blbý nepřítel tohleto. No, tak blbý útok má spíš. No to na něj nedošáhne teďka. Tam takhle vlítnout a hodit čik mýho. Se nic nezmoh. Co tohle zase? Co tady musím vypořádat s něčím úplně jiným, tak nerušte. Co tam bude bojovat? Furt, známe. Ať se schovám. Pokud nebude šel. No ty se tam budou jevit furt znova. Tohle bude složitý. Abych se tady schoval, abych nemohl potom už utíct. Vystrčte tu kebuli trošku. Ne, nevystrče. Proč sem leze tenhle ten blbec furt? Já to nepřežiju, já to vím. Takhle naslepo zkusím někoho zabít, jestli to tam někoho trefí. Už tam byl asi jeden. Ono to oblezlo, ten roh. No, nic jsem sebral. Céčko. Mám bomby ještě, tak ještě to jde. No jako když nebudu mít bomby, kdybych tady měl fusátku, tak vůbec nevím, co tady mám dělat. Hledá to nějak rychle proletět. Ne, nechte mě. No a když už jsem byl za rohem schovaný. No, tak to bude blbý. Připojení maximálně 2. Mám jenom flusátko. Vzal jsem si obranu. Hele, tou obranou by to šlo. Když umřu, tady si seberu další obranu. To už ti budu mít. Pak to rychle proběhnu s tou obranou. Nová taktika. To je šílený tohleto. A teď to ani nejde nijak. Teď nemůžu střílet šikmo. Takže jediné, co mi zbyde, že můžu zkusit letět skrz to. No tak to mě dohnalo, jsem měl někam zalít za roh. No. Ježiš, já jsem se objevil zatím, já myslím, tady to vypadá úplně stejně, jako všude jinde. Větrák, takže by tady mohl být konec už, ne? Ne, mohl by tady být další větrák. Větráky bývají u konce. Jo, to je konec. Uf, bude se boss, ne? Už jsem viděl ve fialové formě, ale to byl ten lehký level. Jestli je to zase on, tak by to bylo dobrý.
Určitě nepůjdu úplně dole, kdyby náhodou něco by zkoušeli na mě novýho. No, takže to je takový ten level o ničem, tohleto teda. Když tam byl jednou, tak ještě dobrý. Jako odpočinek, změnili taktiku, sakra. Tak to sem dají určitě i větrák. Jaký bonus by to chtělo? Nemám žádný zbraně. Už za chvíli tady bude boss. To s tímhle fusátkem nezabiju. Ježíš, to je had. Já mám takovou velkou kedlubnu, že se nikam nevejdu. Jsi nějaký ten? Robokit, jo. Jsi nějaký slon? Ne, co to mám za chobot vepředu? Přijde, že mám chobot. Žádný power mi nedaj. Couvat nesmím. Salva. A jdu pryč. Nejdu! Ale on by mi nic neudělal, když by do mě naboural, jenom ty střely mě zabíjejí. Toho by se dalo využít. Já se nemůžu vracet, protože tam se objeví tady ty právě. Otázka je, jestli je to taková růza. Se takhle vrátím. Prostě je postřílím. Pak se vrátím k tomu hadovi. Já budu furt bojovat se všema. Proč mě odrazil dozadu? Ale kdybych měl tu pořádnou rychlost, kterou samozřejmě tady... Žádný power up už tady nebude. Tak to možná já mohl jenom prosvištět dopředu, aby mě nestíhali. Co s ním, sakra? Ne, dopředu prostě nemůžu. Nemám zbraně, nemám rychlost, nemám nic. Dozadu můžu, dopředu nemůžu. A musím být na jedné straně, protože on bude střílet ty koule. No ani nezabíjí. Drž nebo já nevím. Ale už je nějaký rozdělený, už jenom jeden. Když bych mohl se dostat dopředu, ne? Já to potřebuji proletět. Sípni. Jdu pryč. No větrák, já to věděl. A je tam exit rychle. Ten už se nevrátí. Dobrý život, ještě jsem dostal. Čekám, že bych se ještě podíval. No, to někam vede. Nevede. Teď bude boss, no jo, a s fusátkem, no, tak to jsem zvědavej. Tyhle ty naváděcí střely, no, těm se tady nemám jak vyhnout. To je dobrý, no. Tak teďka, teď už je to skutečně konečná. Teď už doopravdy. No, kdybych měl rychlost, kdyby mi to třeba dalo nějaký power up předtím. Šlo. Já ho ani neobletím. Tamhle má oči nějaký nahoře. No, game over. No tak tohle už nedám. Poslední kredit. Kdybych měl třeba poloviční raketu nebo robota. Ještě bych tomu trošku věřil. Já jsem zničil ty oči. Takže když mu zničím ty střílny, on přestane střílet tyhle naváděcí parchanty. Už jsem to měl zničený, do prčic nahoře třeba už žádnej nebyl s těma naváděčkama. Do prčic mi to nevyšlo, ale to nebyl ten naváděčkový, ten nevadí. Tenhle dolní vadí. To se nedá, asi musím zapnout rychlejší mačkání.
To bych musel mačkat správný tlačítko a jsem mačkal něco jiného do prčic. Prčic, krucinál. Tohle to druhý oko potřebuji sejmout. Tak, tak. Prčic. Ne. Tak teď už víme, že mě tam opravdu rozlisuje. Že mi tam nenechá mezírku. Teď jsem myslel, že se ho můžu dotknout. To prčic. Ještě jedno to připojení. To nebude. Ne. A zase taková blbá smrt. Ani nevím, jestli nahoře, určitě nahoře bylo ještě jedno oko, který střílí tady ty naváděčky. Protože kdyby náhodou ne, tak by to šlo. A ono by to možná šlo i takhle, kdybych to věděl třeba od začátku a nestratil tam x životů. No tak to byla pekelná hra teda. Má to teda dost kol, většina her končí tak u 6. No to jo. A různý. Protože ono to tam počítá i ty speciální bonusový. Nebo bonusový. Takový ty s těma robotkama dvouma proti sobě, což je jenom zastřelím ho, je to. Sice je to těžký, ale vlastně o ničem to není. No takže, grafika perfektní. Ale bohužel je to ta velká grafika, jak tomu říkám. Že to jsou velká raketa, to je vždycky problém, protože ještě když je tam hodně prostředí, tak já tam nemám místo, kam mám uhnout. A špatně se všemu vyhejbá a všechno mě trefí. Což bylo vidět celou hru vlastně. Takže to je jeden problém. Ale druhý, ten asi nejhorší problém, co jsem tam viděl, je to, že se ty nepřátelé objevujou. No vlastně to nebylo. Ještě další problém tam byl. Že zkrátka, když zabiju nepřítele a pak se tam vrátím, tak on se tam objeví znova. A to je okamžitě za mnou. Jo. Takže když mě tam přijdu k nějakému většímu robotovi nebo k něčemu, co po mně jde a jde to ke mně, já předtím musím utíkat, tak se vrátím k těm zabitým nepřátelům, který se tam zase objeví a zase je musím zabíjet. Ještě k tomu robotovi. Je to úplně hrozný. A ku podivu jsem se přesto dostával furt dál. Se divím teda. Má to teda různý levely. A nevím, proč je to kombinovaná chodička s letadlovkou. To jsem vůbec jako nepochopil, proč. A je to celý takový zvláštní. Já jsem si až do půlky hry myslel, že to je nějaký prototyp. A pořád nevím, jestli náhodou není. Nějaká nevydaná hra. Ale zase, když potom už tam mají v prostředku to, ty rozhovory s tím počítačem, to zase nevypadá, jako že by to ještě nebylo dodělané. Ale zase, když to má tolik grafiky, docela pěkná hudba a všechno možný animace. A pak ten boss, když ho zabiju, tak všechno zmizí a okamžitě jsem v dalším levelu. To k tomu prostě nesedí. Nebo i tohleto logo je takový odfláknutý, takže já nevím vůbec, co si o tom mám myslet. Ty bossové jsou všechny na jedno brdo. Ale i tak by to asi nevadilo. Akorát, že když člověk nemá další tu rychlost vysokou, což jsem měl asi jednou u toho bose, no, tak hrozí rozdrcení tím bosem. A hlavně toho jednoho bose zabiju okamžitě. Ani nevím jak. I toho dalšího vlastně potom, když jsem měl ten velký laser, tak jsem ho zabil ještě z druhé strany rychle. Ale tam toho jednoho, jak jsem si myslel, že už ani zabít nejde, že je to nějaká chyba. Tak jsem ho zabil prostě násobně, desetinásobně nebo dvacetinásobně díl než toho prvního nebo nějakého normálního. Takže zase tam chybí ukazatel toho, že má nějakou energii a já mu ji ničím, abych věděl, že vůbec mu ubejvá. A nebo to blikání, že vůbec, nebo zvuky, že střílím do něčeho, abych poznal, že ho to zabíjí. Takže nevím teda, co to má znamenat.
A proč tam můžu chodit a zároveň i lítat, to jsem taky nepochopil. K ničemu to nebylo. Je tam udělaný skákání. Když chodím, tak můžu skákat. Nechápu proč. K ničemu to nebylo. Jenom mi to přidělávalo problémy, když jsem náhodou se dotknul země někde a chtěl jsem letět dolů, ale on přestal letět, jak se dotkne země a začne chodit a spadne dolů. Tak to mi akorát dělalo problémy kvůli tomu. No, takže ty bonusy... Jako, podle mě by bylo lepší, kdyby tam ty bonusy byly nějak napevno a že bych si je nemusel půl hodiny do nich střílet. Ještě ke všemu, každý ten bonus tam je furt, nemá žádnou omezenou trvanlivost nebo něco, že by zmizel po nějakým přetočení. Takže je tam furt, můžu si z něj vlastně vystřelit jakýkoliv bonus, který chci. A jenom u toho musím půl hodiny čekat, až konečně padne to, co chci. No, nevím taky, jestli úplně nejlepší. Zase na druhou stranu je dobrý, že když už mám nějaký ty zbraně a umřu, takže o všechny nepřijdu, ale přijdu jenom o tu, kterou jsem zrovna měl vybranou. No a potom to ovládání. Zase nerozumím, proč to používá dvě tlačítka. Jedním střílím nebo ne, jedním střílím a druhým dělám tři věci. Druhým skáču, když jsem na zemi. Když nejsem na zemi, to znamená, že když jsem ve výskoku, anebo když letím, tak si tím měním zbraně. A když ho držím, tak si zamknu pozici a když jdu dozadu, tak se neotočím dozadu, ale koukám furt dopředu. Tři funkce na jednom tlačítku. Když mám k dispozici 3 nebo 6 na té konzoli. Nebo na tom ovladači. Takže hodně zvláštní věc. Ale ku podivu mě to a ty nesmyslný levely, jo, jak tam prostě už vlastně i ten první level, nebo to byl druhý, to byl druhý. Jak jsem tam měl projít nahoru a myslel jsem si, že jsem tam skončil, prostě, že se to nedá. Protože jak se tam furt objevují ty nepřátelé, tak člověk nemůže prostě jenom vykouknout, zastřelit něco nahoře, pokud má nahoru střely nahoru, pokud je tak dobrý, pokud nemá, tak vůbec nechápu, jak se to má dělat, ale nějak jsem to udělal vždycky. Tak jenom zastřelím nějaký děla nahoře, který jsou kousíček ode mě, protože má všechno v obrovskou grafiku, takže tam nikam nevidím. Vidím tak 5 cm před sebe. Takže sestřelím to děličko, hned uskočím dolů a dole pode mnou už se objeví ty, který jsem zabil předtím a jdu zase po mně. Takže mi to přišlo úplně nesmyslný, úplně neudělatelný. Ale nějakým zázrakem jsem to potom dal. A tam jsem právě postrácel úplně zbytečně hromadu životů. Sice nevím, jak líp bych to udělal teď. Akorát asi bych věděl, že to jde, no, ale jestli bych měl nějakou jinou taktiku, to nevím. No a stejně jako tady na konci, jak tam byly ty naváděcí střely, rychlejší než já, takže jsem jim nemohl utíct. A jediná obrana proti tomu byla buď, když jsem měl rakety, tak ty zničej ty střely. Jenže s nimi se zachází tak jako nemotorně. A nebo včas utíct někam za roh a ty střely to tam nestihnou zalomit za mnou a zajedou do zdi. No ale tam jsou prostě místa, kam se vůbec nějak jako k ním nedostanu. Já vůbec nechápu, jak jsem se tam probil dál, jak jsem to udělal. Protože to vypadalo už dávno, že to nepůjde nijak udělat. Že když jsou tam zalezlí, já nevím kolik, tam bylo 4 třeba, ty nepřátelé, který střílejí ty salvy těch naváděcích kuliček. A já mám fusátko, který střílí jenom rovně. A musím k ním jít takhle šikmou dolů. No tak. Nevím, jak jsem to zvládl. Připadá mi to jako zázrak, že jsem to vůbec se tam dostal a umřel jsem nějak normálně. A ne v normální chodbě někde. No a pak je tam zase třeba level, kde jenom letím a jsou tam ty kostry nebo rakety nebo co to je, který odletěj, když jsem u nich blízko a vystřelej po mně pár jednoduchých střel. Celý level takhle udělaný. Úplně jednoduchý. Takže je to takový hodně všelijak divný. Tak vůbec tomu nerozumím. Ale ku podivu mě to bavilo. Právě jak to nešlo udělat. Já jsem si myslel, že to bude, tady podle toho to vypadá, že je to nějaká normální střílečka, nebo aspoň nějaká střílečka. Ale tam potom člověk musí vymýšlet, na té obrazovce nic není, tam jsou nějaký 2 nebo 3 nepřátelé. Já k ním nemůžu, protože by mě oddělali. Nebo jsou to ty jenom děla, co tam jsou. Já se musím schovat někam do rohu, počkat, až to první vystřelí, rychle tam jít zabít ho a zase se vrátit.
a takovýhle úplně nesmysly. Ale díky tomu mě to právě ku podivu i bavilo. A jak tohle budu hodnotit, to teda fakt nevím. Znova by se mi to už hrát nechtělo, ale chtěl bych se taky podívat dál. Protože tenhle ten boss, já nevím, co to mám za schopnost, že vždycky umřu v ten nejzajímavější moment. Když má prostě nepřítel nula životnosti, jo, poslední boss nebo nějaký, kde jsem ještě nebyl, tak umřu. Nemůžu umřít hned na začátku, ne. Nebo když už přijdu jak na to, že jo, tady jsem se střelil dvě ty střílny těch naváděček. Předpokládám, že nahoře by byla ještě třetí. A kdybych měl dostatek životů, tak bych to ještě viděl, že by to šlo. No. Takže hrozně nevyvážená hra, což by mi nevadilo. Ono je to, i tak je to zajímavé, že když dneska se furt ty lidi snaží dělat vyvážený hry, aby to mělo prostě, bylo furt stejný vlastně. Ale tady na to mě bavilo to, že přesně i ten jeden level, kde lítají ty kostry, tam se nic neděje. Ale je to změna oproti tomu předtím, kde jsem musel takticky čekat někde a zkoušet nějak zarochit a zastřelit někoho a pak zase to byla normální střílečka a pak zase něco jiného. Přitom to bylo furt to samý. Ale musel jsem tam dělat jako vymýšlet jiné věci. Takže to na tom bylo asi zajímavé. Nevím teda, jestli to tak zamýšleli, aby to takhle bylo zajímavé tímhle. Spíš mi přišlo, že to nikdo netestoval, nebo nevím. A já jsem si v tom našel nějakou vlastní zábavu, to mi přijde pravděpodobnější. Takže to byl tady ten Atomic Kid. Připadá mi to jako slon, nějaký plechovej. Asi je to nějaký, nevím, robodítě nebo robůtek malej. No a teda opravdu nevím. Jedna z nejzvláštnějších her, co jsem hrál. Takže já to vypínám. A půjdu losovat hru na příště. Což znamená, že si sem dám seznam, tady ho zobrazím. Moment, nejdřív ji odstraním. Jak se to jmenovalo? Atomic Robokit. Odečtu posílení platform. Tak a vylosuju. Z čeho se bude losovat? Aspoň trošku by mi mohlo jít to pravý sluchátko, kurňa. PC Engine, to už dlouho nebylo. Bude zřejmě nějaká letadlovka. Takže PC Engine máme tady. Tady už to taky prořídlo, už jsou vidět názvy. Takže co pak to bude? Tady bude zřejmě nějaký známý název hry. Soldier Blade Special Version. Nevím. Koukám, že tamhle ještě bez nespeciální verze tady pod tím. A řekl bych, že to bude právě nějaká letadlovka. Nějaký Blade. To byla taky na tom, na hracích automatech letadlovka. Nevím teďka jaká. Ale asi se to jmenovalo jinak. Ale byla to taková zvláštní letadlovka. Úplně jako ostřílení tam moc nešlo. I když taky. Což mě teda mrzelo, protože byla hrozně pěkně udělaná. Ale ta hratelnost tam byla úplně o něčem jiným. No jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Vybrat si platformu, kterou posílíte, ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude na PC Engineu Soldier Blade Special Version. Podle mě letadlovka. Ale podle mě si myslím... No to tak vůbec asi nezní, jo. Podle mě si to myslím jenom kvůli tomu, kvůli té hře na těch arkádách. Ale kdybych o tom vůbec nevěděl, tak bych spíš řekl, že tohle je nějaký voják, meč, speciální verze. Takže to bude nějaká plošinovka s vojákem a mečem.
Spíš. Asi. Takže spíš asi to bude plošinovka. No, uvidíme.